Víš? Tak, hezký. Bolí drápky. Perfektné, to je ono. Hezky držíme. Moc dobré, super. Volno. Krásné. Máme. Hezky. Drápky. Moc dobré, super. To je moc dobré. Volno. Šikovná. Drápky. Výborně, super. Hezky. Volno. Krásně. Drápky. Žádky. Ne. Pěkně vydrže. To je on. Nebolí. Super. Výborně, hezky. Moc dobré. Ano. Je dobré. Volno. Hezky. Šikovné. Možná tuto. Drápky. Máme, tu si není zvyknutá. Tak tuto. Drápky. Máme, ano. Máme. Perfektné. Volno. Hezky. Tak ještě raz. Bony drápky. Krásně, hezky. Volno. Mám strach, že by to mala moc. Zkusíme druhou pacičku, jo? Máme drápky. Prehnatáme. Šikovná. Ne, žádné ucukávání. Tak, volno. Drápky. Krásně. Držíme. Výborně. Super. Moc dobré. Volno. Skvělé. Máme ještě tady. Koukej. Drápky. Drápky. Výborně. Perfektné. No ty jsi šikovná. Hezky. Tady můžeš. Tětko, spapaj. Jam, jam. Zasloužíš si hodně. Moc dobré. Spapaj. Můžeš.